Ahojte, z vás pancerníků nového videa, tentokrát už posledního tohohle roku. A dneska máme jenom jeden cíl, rozloučit se s tímto rokem ve velkým. Takže mám tady nakopený všechno, co mělo, no myslím, že mi chybí jedna věc, ale všechno, co se, a tady musím počkat cooldownem. No. Tak já se asi přihlásím. Já se asi přihlásím, až to budu mít hotový. Tady je všechno naposkládaný. Tak, já se za chvíli přihlásím. Tak, jsem tady zpátky. Nalinkoval jsem tady si věci, ale bohužel já nemám až tak moc velký ten link, takže to může pobrat jenom 20 a proto je potom to odpálíme nějaký. Tak můžem, tam zapnem zapalovač. Krása. No. Tak, tohle byla první exploze, jestli. Tak, já si jdu koupit upgrade na tohle, můžu propojit více věcí. Tak na kolik to bude? Tady normálně, když půjdete sem do shopu, kdybyste chtěli tady se to zahrát, budete mít v popise. Tak, půjdete sem. A tady máte fireworky, tady si kupujete ty rachytle. A tady máte equipment. A tady se takhle tady s tím pluskem vylepšuje. A tady zkusím nějak povylepšit. Tak, mám 45. No. To znamená, že já se zase za chvíli přihlásím. Tak, já se s váma tímhle s tím tento rok rozloučím. Doufám, že příští rok bude tak hezky. Já si zapnu ten. Tak. Já doufám, že příští rok taky bude takový dobrý. Je to druhý Silvestr tohohle mýho kanálu. Jsem velmi rád, že mě odebíráte. A jestli nemáte odběr, tak můžete dát. Jestli se vám tohle video líbilo, můžete dát like. A já se s vámi pro tento rok loučím. A hoj. Pán to ještě pomalu. A hoj.